Krásný a dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek na svobodném vysílači, odbyla 19. hodina, to znamená, že jsme tu zpátky z hovory u Chlábostnice, o kterých vás zdravím a přeju příjemný večer a samozřejmě ničím nerušený poslech při poslechu našeho pořadu v dalších hodinách. Mozek je nejkomplikovanější strukturou, která se v nám dostupném vesmíru vyvinula. Třeba, že je mnohé skryto, mnohé o mozku už bylo objeveno. Co vlastně o mozku všechno víme? O tom si budeme povídat s poslancem za hnutí Svoboda a přímá demokracie, ale také doktorem Jaroslavem Dvořákem s 35letou praxí v disciplíně zvaná neurologie. Pane doktore, vítejte u nás. Dobrý večer, děkuji za pozvání. My o mozku víme bezpečně třeba to, že se skládá z přibližně 100 miliard neuronů, přičemž každý z těchto neuronů funguje jako procesor v počítači, mohli bychom to takto nazvat procesor, který běží v kmitočtu 1 kHz. A informace do těchto neuronů, neboli těchto procesorů v našem mozku, přicházejí po synapsích. A tyto synapse se permanentně přeskupují, přestavují. Synapse jsou jaksi spojnice nebo spoje mezi těmito jednotlivými neurony. A toto neustálé přestavování synapsí je podkladem plasticity a schopnosti mozku adaptovat se na realitu a tuto zkušenost uvnitř uchovávat. Taková možná rozjezdová otázka na začátek, lehce politicky zabarvená, ale potom už se té politice nebudeme tady vůbec věnovat. Ale myslíte, že poslanci SPD mají onu plasticitu mozku, čili schopnost adaptovat se a přijímat novou realitu, která nás obklopuje, která nám hrozí eventuálně, pružnější než poslanci jiných konkurenčních politických frakcí? Můžete si teď lehce přihrát vaší politickou polívčičku. No, toto přesně nemůžu říct. Já znám nejlépe právě svoje vlastní kolegy z poslaneckého klubu a myslím si, že tu plasticitu, takovou tu reakci na nedále události, na nějaké změny nebo něco přizpůsobit se, má všech 22 poslanců, včetně našeho vedení, výborně vyvinutou. Oceňuji i mnoho kolegů z konkurenčních nebo nepřátelských, vůči nám nepřátelských stran a zde je taky určitá schopnost, velmi dobrá schopnost, tak jak ten neuron, který, když okolní neurony jsou poraněny, tak převezme tu synapsi, převezme informaci, převezme funkci. Tak já si myslím, že trošinku to funguje i v lidské společnosti, potažmo i v parlamentu. Ten mozek nejenom tady v parlamentu, ale i před parlamentem, pokud třeba politika nebo jakýkoliv člověk přechází silnici, tak samozřejmě v rámci prevence se rozhlídne doleva doprava, jestli se neblíží automobil, před kterým by případně počkal, až automobil projede, pokud samozřejmě neprojíždí na zelenou prochodce a potom teprve přejde tu vozovku. No a samozřejmě to můžeme ventilovat nebo respektive projektovat i na prevenci v oblasti migrace, to znamená, že ta prevence tvoří jednu z výrazných složek, se kterou mozek operuje, že? Ano, to se mi zdá velice hezké přirovnání, to, co jste řekl, že vlastně my stále, jak naše hnutí upozorňuje na prevenci ve smyslu nezvládnuté imigrace. Ve velkém množství imigrantů ilegálů, které bychom za normálních podmínek nikdy do země nepustili a ani jiné země by si nepouštěli ilegály bez dokladů a došlo k nějaké takové zvláštní době, kdy zveme vlastně spousty, obrovské množství lidí, o kterých nevíme vůbec nic, o kterých nevíme, jestli mezi nimi nejsou teroristé, ozbrojení lidé, byť tam určitě cestují lidé, kteří jsou slušní, poctiví, mnozí z nich potřebují nějakou pomoc, ale je to tak velice zvláštní situace, která nastává v posledních 3 letech v Evropě, že si sem vlastně pouštíme obrovské množství imigrantů, o kterých nevíme vůbec nic a kteří mohou představovat velké riziko, velké nebezpečí následných teroristických útoků, což se konec konců i potvrdilo v minulém období. A tuto prevenci vlastně bychom měli zdůrazňovat, že nám je vyčítáno a nadáváno do xenofobu, vyčítáno, že se bojíme imigrantů, kteří tu vlastně ani žádní nejsou a nejlepší je prevence. Tak jak když budu mět košík z jablky a jedno z nich bude otrávené, tak nedám svým dětem, ať si vyberou, které jablíčko, že oni ve většině případů budou zdravá. Takže stejným způsobem tady tu prevenci bych prosazoval i u té imigrační krize. A když se vrátíme k té mé počáteční metafoře právě s rozhlížením se na přechodu, pokud se neblíží nějaký automobil, před kterým bychom měli právě počkat právě proto, aby nás nezrazilo, to je určitá forma prevence a právě s tímto vyčkáváme i v rámci migrace, to znamená, že tady se stírá jaksi rozdíl i mezi legální a ilegální migrací v rámci globálních paktů, na což upozorňuje nejen tedy Viktor Orbán, maďarský premiér, ale samozřejmě i další politici
pozorňuje předtím i třeba Sebastian Kurz z Rakouska a tak podobně, ale o tom bychom tady samozřejmě mohli polemizovat dlouho, to znamená, ta prevence tvoří výrazný prvek, kterým bychom se měli řídit v rámci určité ochrany životního prostředí, ve kterém se právě nacházíme. Ale pane doktore, je mozek skutečně, pokud se tedy vrátíme k mozku jako k fenoménu, je mozek skutečně tím nejzáhadnějším, nejkomplikovanějším, nejméně probádaným, ale také nejvíce fascinujícím orgánem lidského těla? Ano, domnívám se, tak jak jste tady řekl, domnívám se, že ano, že to je nejsložitější orgán lidského těla, z velké části ještě neprobádaný. Máme mnoho míst neznámých, o kterých nevíme vůbec nic. Když jsem se před 35 lety rozhodoval, který obor si vyberu, tak jsem se rozhodoval mezi internou a neurologií. A právě tady ta záhadologie, ty záhady kolem lidského mozku, které v tu dobu byly ještě mnohem větší, tak mě lákaly. Mě lákaly jako něco neznámého, kde ještě spousta věcí bude objevená a kdy ještě se dočkáme určitých objevů, určitých i úspěchů, diagnostických úspěchů, léčebných. A jak šly roky, jak jsem získával zkušenosti v klinické neurologii, jak přibývaly přístroje, jako je CT, magnetické rezonance, pozitronová emisní tomografie, zdokonalování EEG vyšetření díky počítačům, tak se mnohé objevilo, mnohé se vysvětlilo, no nicméně ještě stále zůstává hodně záhad. A není to tak, čím více člověk objevuje v rámci mozku, tím více záhad se nám dále otvírá, to znamená, že tím objevením v podstatě jednoho otevíráme dalších 5-10 nových záhad, o kterých jsme předtím objevením toho prvního nebo toho předchozího nevěděli. Ano, ano, já mám ten samý dojem při studiu neurologie, při studiu vědeckých prací, zajímám se o vědecko-populární články, abych uměl i svým pacientům laicky vysvětlit, co vlastně po nich chci, co jim chci vysvětlit. Tak stále zjišťují, že před námi ještě mnoho neobjeveného ve fungování mozku. Mozek a ostatní části těla, jak moc jsou si blízcí, jak moc kooperují, nebo mozek je jednoduše solitér, který je nad tím vším a všechno řídí, protože ta kooperace mezi mozkem a zbytkem těla, periferií bychom to mohli nazvat, je velmi těsná, je to tak? Ano, ano, je to vzájemné propojení, všechno souvisí se vším, mozek není izolované pracoviště nervových buněk, které by si pracovalo jenom samo na sobě a nepotřeboval by podněty z vnějšího okolí, to tak třeba fungují některá ministerstva, že už nepotřebují podněty od občanů, ale ten mozek je neustále propojený se svaly, s končetinama, je propojený se srdíčkem, s trávicím traktem, s dýchacím ústrojím. Je nám měřeno hladina v krvi, hladina určitých iontů, zjišťujeme hladinu hormonů, zjišťujeme hladinu pH, kyselost a sladitost naší krve. A na toto všecko okamžitě celé tělo reaguje. Tak jak prostě jsou nějaké čidla někde v chemické továrně, tak to funguje i v tom lidském těle. Mozek pak vydává pokyny, ať už je žlázám z vnitřní sekrecí, které upravují tvorbu hormonů, anebo zase k jiným částím těla, ať už třeba zrychlení dechového rytmu, zpomalení nebo zrychlení funkce srdíčka, anebo pohybovou aktivitu, aktivizace svalů, končetin při stresu, stresovou reakci, útěk a takové věci. Toto všechno se vším souvisí. Současně reaguje třeba trávicí trakt, že se nám při stresu stáhne žaludek. Máme trávicí potíže, jsme bledí, máme rozšířený zorničky. Všecko souvisí se vším, něco máme už dáno od přírody z dřívějška, ještě když pralidé bojovali o život, když utíkali před medvědem, i když to na Valašsku zrovna máme taky podobné teď s tím medvědem. A ten mozek se prostě podělí vlastně na fungování úplně všech orgánů v lidském těle. To je velmi zajímavé, co tady říkáte. Kolik existuje těch kanálů, kterými se propojuje mozek s periferním fungováním těla? Těch kanálů je samozřejmě několik, vy jste je tu vyjmenoval. Máme vegetativní systém, takže mozek ovlivňuje věci, jako je napětí cév a tak podobně, stažení žaludku při stresu. Pak tu máme třeba systém hormonální, takže pomocí hormonů mozek řídí tělo. Jak se to běžně projevuje? Protože tu můžeme pozorovat i opačný proces, kdy zase zpětně tělo pomocí hormonů může ovlivňovat nastavení mozku.
tady to vzájemné propojení fungují obousměrně, takový oboustranný provoz na dálnici, kdy mozek zareaguje vlastně na třeba sníženou hladinu hormonu nebo zvýšenou hladinu hormonu a naopak vlastně mozek může vyprodukovat třeba větší množství adrenalinu, noradrenalinu, hormonu z nadledvinek. Při delším období třeba ovlivní hormony štítné žlázy. Inzulin, tvorba inzulinu závisí na tomto všem. A to všechno se prostě prolíná, říkám, vzájemný obousměrný provoz informací mezi periferií, ať už za pomocí klasických periferních nervů nebo vegetativních nervů, sympatikus, parasympatikus. Nervová vlákna vedou z mozku ještě přes míchu až do posledního článku prstů na nohách a vnímáme tak teplo, vnímáme chlad, vnímáme bolest. A to znamená třeba takový fakíři, kteří si lehají potom na hřebíky špičaté, tak ti tu bolest ovlivňují také určitým nastavením, konfigurací mozku, že? Ano. Ano, velice záhadný, toto mě osobně zajímalo, nikdy jsem se nějak nedopátral přesnějšímu vysvětlení, že vlastně fakíři skutečně umí si odstranit vnímání bolesti. Je to přes mozek, je to přes nastavení mozku, tak jak nastavíme počítač, tak i nastavený mozek. Je to i přes tu chemii, přes ty neurotransmitery, jak jsem vzpomněl, ať už je to serotonin, adrenalin, noradrenalin, dopamina. Toto jsou chemické látky, které přenášejí informaci na synapsích mezi jednotlivými nervovými buňkami. A co třeba systém imunitní, kde se totiž dnes ukazuje, že zánětlivé změny v periferii, třeba zvýšení nějakých látek, těm se říká cytokiny, tak ovlivňují činnost mozku. Tady jde už o psychosomatické poruchy nebo psychosomatickou medicínu asi, že? Ano, jsme na hranici mezi vlastně změnami, ať už anatomickými nebo fyziologickými a změnami psychickými, kdy pokud je člověk vystaven dlouhodobému nějakému stresu, což je třeba chronická nestišitelná bolest, která nereaguje na léčbu bolesti, tak mozek začne reagovat vytvářením vlastně takových těch stresových faktorů a pak třeba zpětně má vliv na imunitní systém. Lidé, kteří jsou vystaveni dlouhodobé bolesti, dlouhodobému stresu, tak mají omezenou imunitu a snadněji podlehnou nějaké infekci, podlehnou virózám, podlehnou zápalům plic, cokoliv, že imunitní systém je tak vyčerpán tady těmi stresovými faktory, že nezvládá svoji funkci, pro kterou je určen. Takže se ovlivňují oba ty systémy, jak nervový, tak periferní. Takže lidově řečeno, když dostaneme nějakou chřipku, virózu, tak dojde ke změně našeho emocionálního prožívání vlastně, protože se v krvi zvyšuje hladina jedné látky, jednoho cytokinu, ta se jmenuje interleukin 1 beta, vším. A ta navozuje prožívání, člověk je takový posmutnělý, nanicovatý, skoro to může vypadat jako, řekli bychom, deprese až, takže tělo ovlivňuje nastavení nervového systému a prožívání člověka, že? No, strasti celého těla vlastně vyvolávají určité reakce v centrálním nervovém systému, ten pak nějak reaguje a zase obráceně stačí, aby člověk byl vystaven tlaku psychickému stresu, ať už doma, v práci, a dochází vlastně k nefungování nebo ke špatnému fungování mozku a teda potažmo těch dalších orgánů. A když to poženu ještě více nebo ještě výše, do většího extrému, tak může samotný mozek spustit nemoc? Třeba když jsme ve stresu, jak jste říkal, když jsme v napětí, u někoho se vyvíjí vysoký krevní tlak, někdo má arytmii, takže to je vlastně ten vegetativní systém, který může vyvolat tělesné onemocnění, jakoby nastavení nervového systému a mozku, že? Ano, ano, může, mozek může být spouštěč dosud takových latentních nebo před nemocí, které se neprojevují. Jak jste vzpomněl správně u vysokého krevního tlaku, jestliže jsme vystaveni opakovanému stresu, tak během krátké doby a máme předurčeno, že jsme rizikoví pro vysoký krevní tlak, tak během krátké doby se dopracujeme do situace, kdy se staneme pacienty interní ambulance s nutností léčit vysoký krevní tlak. Stejně tak i poruchy srdečního rytmu, arytmie, zrychlování srdečního rytmu. Tady všechny tyto poruchy souvisí s tím, že prostě mozek vlivem stresu vysílá určitý signály, zase je to na, i na chemické bázi,
a vytváří se prostě tady tyto komplikace. Takže vy v rámci neurologa ve své ordinaci posíláte interdisciplinárně vlastně své pacienty, klienty na různá oddělení potom, když se to vezme? Určitě, určitě spolupracujem i s psychologi, když vidím vystresovaného člověka, nešťastného člověka, začnu sám zpovídat, jak to vypadá doma, co v práci. Vidím prostě strápený výraz a pacientka nebo pacient mají migrény, bolesti hlavy, točení hlavy, pískání v uších. My provedeme samozřejmě základní vyšetření, abychom vyloučili všechna závažná onemocnění a pak přecházíme do té stránky psychické, kdy řešíme spolu s pacientem jeho starosti, pomůžeme si psychologem. Někdy je to velmi závažný stresový problém spojený s depresemi. A nefušujete vašim kolegům do řemesla, psychologům, psychiatrům? já jsem tady na začátku. Já jsem velmi rád a vděčný, když ten můj pacient přejde, paralelně ho budu léčit já, i ten psycholog, i ten psychiatr, že každý jsme vyškoleni trošku v jiném. Všichni se zabýváme mozkem a každý to máme trošku z jiného úhlu pohledu. Bohužel psychiatrie sebou nese stigma z mnoha minulých období, desetiletí, kdy chodit na psychiatrii je v českých zemích ostuda. Ve Spojených státech amerických je móda a snobství, že každý má svého psychologa a každý má svého psychiatra. Ti, co na to mají dosti peněz. To asi není ideální stav, že? Ke kterému bychom se měli dopracovat. To je už asi přestřelená situace. A u nás je velmi obtížný ty pacienty, nebo když tak aspoň v utajení, že chodí skutečně na tu psychiatrickou ambulanci. Oni, když zjistí, že jim ten člověk, ten kolega, psychiatr pomohl, tak jsou rádi, jsou za to vděční. Jo, a i rodina jako toto kvituje s povděkem, že to je perfektní a už se nám daří rozbít tady ty představy těch minulých generací, kdy chodit na psychiatrii bylo něco takového ponižujícího, něco ostudného. Člověk, když se vydává k psychiatrovi, psycholovi, tak se rozlíží ještě tady je ulici před tím střediskem, jestli náhodou tam nejde někdo nějaký známý, aby ho neviděl třeba, tak proběhne nenápadně. Ještě kapucu a černé brýle, aby náhodou nikdo nepoznal podle obličeje. Pomalu to tak někde ještě vidím, zvlášť tady u těch rodin z vesnic, které žijí ještě z takových tradic, tam je velmi obtížně, daří se to. Máme perfektní kolegy psychiatry a psychiatrině, kdy nakonec ti naši pacienti chodí k těmto kolegům velice rádi. Najdou tam prostě takovou určitou pocit bezpečí, útěchu. Takže už se to daří zlomit, ale ještě je tady hodně předsudků mezi námi. Tak jak my jsme jako neurologové dlouho válčili s předsudky, co se týká epilepsie, paroucnice, neboli epilepsie, tak je vlastně onemocnění, které dřív se to bralo, jakože ten člověk buď uhranutý čarodějnicí nebo uhranutý ďáblem. A donedávna jsem měl pocit, že to pořád ještě takhle funguje v myslích některých lidí, že kdo se léčil na epilepsii, byl pomalu vyřazen z kolektivu. Dneska máme tak moderní léky, že lidé s paroucnicí nemají vůbec žádný záchvaty, když dodržují životosprávu, pravidelnou medikaci, pravidelné kontroly, takže mohu i řídit osobní auto, mají řidičské průkazy. Narazil jsem na odpor lidí, kteří nemají tuto nemoc, nic oni neví, a velice se divili. Takže my to prorážíme některé té mýty, fámy, prorážíme ještě v mnoha oborech medicíny a co se týká hlavy, tak tam je to takový nejčastější. Aby se tady ještě se obávám neobnovily takové ty čarodějnické procesy v 16. století, něco podobného. Ale to je takzvané epilepsie, je takzvané neurodegenerativní onemocnění, že? Říká se tomu tak. Ano, dá se tak říct, i když jsou i sekundární epilepsie vzniklé následkem infekce, úrazu, krvácení nebo toxického působení nějaké toxické látky. Mě teď napadlo v souvislosti s neurodegenerativním onemocněním, že někteří politici a někteří občané a jejich hodně trpí nejenom neurodegenerativním, ale i eurodegenerativním myšlením. Ano, velice krásný, zase se můžeme přirovnat politiku k tomu lidskému organismu a přesně tak, že vlastně, a to je takový u těch politiků, je toho hůř léčitelné, oni nemají náhled na chorobu, jo, kdežto u té epilepsie se domluvíme a nakonec toho člověka mnohdy i úspěšně léčíme.
tak v rámci toho eurodegenerativního postižení, tak můžete politikům nabídnout bezplatně vaši pomoc, třeba i někteří z nich využijí. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Naším hostem, který nás provází dnešní večer, je poslanec za hnutí Svoboda a přímá demokracie, doktor Jaroslav Dvořák, neurolog s 35letou praxí. Zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dále v bádání kolem záhad mozku. Hezký večer. Poslanec za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie, doktor Jaroslav Dvořák, neurolog, se kterým probíráme mozek, protože neurolog rovná se mozek, rovná se věda o mozku, a my se vydáme dále v našem bádání o mozku, protože mozek stejně jako ostatní orgány lidského těla můžeme měřit, vážit, řezat, můžeme ho zkoumat pod mikroskopem, ale nic z mozku nemůžeme přečíst. Nebo můžeme z mozku dostat nějaké informace, které by se týkaly našich schopností, dovedností, jak dnes vlastně můžeme studovat mozek. Myslím teď u živého člověka, samozřejmě v bělém stavu, tak, abychom používali neinvazivní metody, abychom nemuseli pacientovi podávat nějaké kontrastní látky, řekněme. Mozek můžeme vyšetřovat různými způsoby, jak jste vzpomněl, tak samozřejmě přístrojem a přístrojovými technikami, ale to hlavní je kontakt neurologa s pacientem, rozhovor, zkoumat, jaký potíže s jakýma problémama přichází, i vlastně třeba poruchy řeči. Poruchy řečového centra může být první projev mozkové mrtvice, kdyby v té akutní fázi v podstatě ani přístroje nepřišly ještě na nějaké změnu chování mozku. Pak samozřejmě máme neurologické kladívko. Hodně lidí, hodně lajků to zná spíše ze Švejka různých filmů, kdy psychiatři klepali neurologickým kladívkem, což bych chtěl vidět psychiatra, který vyklepe něco neurologickým kladívkem. Ale tehdy to vychází z doby Rakouska-Uherska, kdy obor neurologie a psychiatrie byl jedním oborem a skutečně neurologové znali dobře psychiatry a psychiatři znali velmi dobře neurologii. Bylo méně informací, méně takových těch vlastně i chorob známých, méně způsobů léčení, téměř žádné vyšetřovací techniky, takže tyto obory byly společné a v polovině 20. století v některých zemích dříve se to oddělilo a vznikl samostatný obor neurologie a pak samostatný obor psychiatrie. No a nám ale zůstalo i z té doby nejdůležitější je odebírání anamnézy, pohovor s tím pacientem, sledovat, jak reaguje, jak vypadá, je strápený, je veselý, je bolestivý, pak dotazy zacílíme, ať už je to třeba i na ten systém periferních nervů, jak je vypadá, jestli je propocený, nervózní, nebo jestli je takový utlumený člověk. Pak zjistíme samozřejmě, co ho bolí, odkud ho bolí, zjistíme, jestli levou a pravou půlku těla cítí, zjistíme rovnováhu, zjistíme přesnost pohybu u takzvaných mozečkových syndromů, kdy toto je všechno narušeno. A přecházíme pak na vyšetřování reflexu, kdy klepeme neurologickým kladívkem. Ty reflexy jsou v určité výši. Někdy bývají na jedné straně zvýšeny, pak máme podezření, že něco děje v míše anebo v mozku, anebo snížený, to spíš bývá pak periferní postižení periferních nervů. A takhle pokračujeme dál od reakce zornic, vyšetření sluchu, vyšetření chuti, vyšetření čichu a dá se zaměřit velmi přesně, která oblast mozku je nějak postižena, která oblast mozku nechce zrovna fungovat nebo jeví nějakou poruchu funkce. Já bych se možná zeptal v rámci toho, co jste vyjmenoval, což je v podstatě celé komplexní vyšetření nebo vstupní vyšetření, pomocí kterého potom lokalizujete různé poruchy, které potom následně řešíte. Ale my dnes můžeme zkoumat mozek tak, že hledáme koreláty toho, co se děje v mozku a toho, co člověk prožívá. Dnes už máme v mozku lokalizovaná centra pro emoční funkce, kognitivní rozumové funkce, funkce spojené s vnímáním, nebo co všechno lze dnes zjistit pouhým zkoumáním mozku. Chování, jednání toho člověka, mnoho věcí, ať už je to porucha řečového centra, kdy umíme přesně zalokalizovat, kde v tu chvíli je ten mozek poškozen, pak v té emoční oblasti, ať to je oblast limbického systému, v oblasti prostě vnímání dotyku, vnímání polohy,
vnímání vlastně zrakových vjemů, obrazů, prostorového vidění, pak vnímání vlastně při zavření očí, které poloze se nachází naše tělo při vyřazení zraku, při zavření očí, až po různý ty projevy, ať už slovní, že člověk může mít ztrátu schopností mluvit, což se nazývá afázie, pak může být ztráta schopnosti třeba psát text, agrafie, ztráta schopnosti číst, rozumět textu, dyslexie. No, těch chorob je dyskalkulie, ztráta schopnosti spočítat základní početní úkony. Těch poruch je obrovské množství, vždycky máme asi představu, v které části mozku by to mělo být. Tam se to může zaměřit v dnešní době právě v éře magnetických rezonancí a různých tady těch ještě nad tímto vyšetřením takzvanou funkční magnetickou rezonancí, pozitronovou emisní tomografii, si pak můžeme ověřit příznaky, které jsme viděli, s tím, co kde nacházíme na přístrojích. Samozřejmě i EEG nám hraje roli, že EEG vlastně snímáme tisíciny voltů z elektrod nad celým mozkem na lebce a sledujeme. Tam se dnes v dnešní době už se hlavně takhle vyšetřuje podezření na epilepsii. Umíme najít i ložiskové poškození mozku ještě před prvním třeba CT vyšetřením, že elektrické potenciály v určité oblasti jsou úplně jiné než elektrické potenciály ve zbytku mozku nad zbývajícím množstvím elektrod. A je to strašně krásný takový to pátrání, je to taková detektivka, kdy pátráme, co nám vlastně funguje, co nám nefunguje. Není to do určité míry nebezpečné, protože čím více budeme mít představu o tom, jak zpracování informací v mozku probíhá, tím budeme moci doopravdy odhadnout, co ten člověk skutečně prožívá, což bude samozřejmě možné detekovat právě zobrazením funkce mozku. Samozřejmě je to otázka etická, společenská, ale i vy ze své praxe přál byste si třeba to, abyste pacientům takto viděl do hlavy. Někdy by to člověk chtěl, potřeboval, ale sám jsem teď na rozpacích, jestli bychom to chtěli vždycky za všech situací. Jestli by to vždycky bylo rozumné, ale jakýkoliv objev medicíně se dá zneužít. Teď momentálně je aktuální diskuze kolem eutanázie. Já jsem velký nepřítel eutanázie, to se bojím právě, že tady toto vyšlo zneužít. A tak stejným způsobem vyšlo zneužít, i kdybychom měli možnost skutečně nějak si znázornit, co ten člověk si myslí. Když máme nějakou zobrazovací metodu, třeba funkční magnetickou rezonanci, o které jste tu hovořil, a člověk je vystaven nějaké sérii specifických stimulů, tak už dnes jsou prováděny experimenty na softwaru, který s vysokou pravděpodobností dokáže odhadnout právě na základě řady stimulů, které byly vyslány do mozku, na co ten mozek zrovna myslí, nebo který z těch stimulů mozek zrovna prožívá. Myslíte, že třeba za pár let budete vy, neurologové, schopni číst aktivitu psychiky mozku pomocí detekce signálu z mozku? Já bych byl asi velký skeptik zatím. Samozřejmě výzkum jdou mílovými kroky dopředu. Stále se zjišťují nové a nové věci. Ale zatím je to všecko v plenkách, zatím je to všecko jenom na začátku. Já si vzpomínám, jak již dávno vlastně svým způsobem, asi 20 let pospátku, kdy vlastně náš přístroj EEG se dá použít na detekci potenciálu, ať už zrakových, kdy zrakem já sleduji něco a vytvářím elektrický potenciál v určité části mozku. Toto se dá převést pak na nějaký přístroj, takže se zvažovalo, že by vlastně třeba letec nebo kosmonaut jenom zrakem mohl ovládat řízení letadla, rakety. Ale toto se mi zdá přestřelené, do dneška se nic takového neprojevilo. Nakonec i dneska v dopravních letadlech i ve vojenských letadlech stále lítají lidé. Jo, stále se bojíme jako naimitovat fungování mozku, pořád ten lidský faktor tam je. My jsme se kdysi dávno, a to bylo kolem roku 90, kdy se u nás rozvíjela počítačová technika, kdy EEG vyšetření se dělalo na přístroji z NDR, ale soudruzí z NDR to uměli velice dobře vyšetřit, to je musím pochválit. Tak tedy jsme dumali a byli opojeni všichni možnostmi počítačové techniky a počítačových technologií a nám tam napadly myšlenky, jako jestli lékaře nenahradí někdy počítač chytrý.
za několik generací a nám ti naši lektoři říkali, nebojte se, to by ten počítač s vámi musel chodit do školy, do školky, žít v té rodině, znát vaše emoce, city, že ta medicína je hodně o takových subjektivních pocitech, že to není jenom analýza dat, tvrdých dat, které nějak analyzujeme, ale je tam i z té emoční oblasti, z té emoční stránky veliké množství věcí, které ještě ten počítač nemá. I když počítače jdou dopředu, neskutečnými během roku, dva se posune počítačové technologie zase o kus dál. Nevím, neumím to předvídat, spíše jsem skeptik. Ono, v 90. letech přece jenom nebyly vyspělé počítačové technologie v oblasti neurosítí a tak dále. Že? A to bychom se tady bavili o něčem, o čem v podstatě se tu bavit nebudeme, ale já bych navázal právě na to, co jste vy říkal, protože máme tady řadu psychických poruch, kdy lidé vnímají okolní svět jinak než většina ostatních lidí, kteří mají mozek vyladěný nebo nastavený standardním způsobem. No a to mě přivádí k otázce, protože mozek nám zprostředkovává pohled na svět, na okolní realitu. Je to, co vidíme, opravdu realita, nebo je to jenom výplod našeho mozku? No, dobrá otázka. Pokud jsem zdravý člověk a zdravě mě funguje mozek, což si nikdy nemusím být jistý, tak skutečně to, co vidím zrakem, sluchem, tak je realita. Ale pak je špatné fungování mozku a pak existují, nazveme to, sluchové halucinace, zrakové halucinace, anebo úplně představy patologické, jiné. A to je vlastně, to jsou projevy už schizofrenie, neboli rozpolcení mozku, když použijeme doslovného otrockého překladu z minulosti, kdy ten mozek, jak kdyby byly dva počítače vedle sebe, jeden normálně fungující a pak nekontrolovatelně se přepne mozek do patologické funkce jiného počítače a jede si ve svém rytmu svou funkcí, kterou ten člověk ani si neuvědomuje. On se bojí nějakých vetřelců, on se bojí, že je odposlouchávaný, má paranoidní představy a to všecko dokáže vyprokovat mozek, i když realita je úplně jiná, i když vlastně v reálu nic okolního se neděje, nikdo nevolá, nic se neděje, přesto ten člověk je v obětí, ať už halucinací nebo paranoidních bludů, kdy prostě reaguje neadekvátně, on pak ten člověk ani nezodpovídá za své chování, protože nemůže to ovlivnit, protože pak celé tělo reaguje nějak, třeba útokem na druhou osobu, nebo sebevražednými tendencemi, nebo vystoupí do prostoru a je někde vysoko a může se zabít pádem z výšky. A to je pak už patologické fungování mozku, kdy prostě to nemůžeme ani v tu chvíli odhadnout, jak bude, co bude za sekundu, co bude za chvilinku a co ten člověk vlastně udělá. Nevidíme do něho, jak přemýšlí. Máte vy, neurologové, dnes nějakou přesnou, ucelenou představu o tom, jakým způsobem si mozek vytváří mapy, nebo řekněme reprezentace okolního světa, jak se zkušenost zapisuje do našeho nervového systému, tak aby mohla být v budoucnu znovu využitá? Jaké jsou ty základní stavební kameny, principy, pomocí kterých si mozek skládá obraz reality? Máte o tom dnes nějakou přesnou představu, jak to v tom mozku funguje? Toto je ve fázi velkého zkoumání různých vědeckých týmů. On ten mozek vlastně funguje trošku jak ten počítač, byť velmi dokonalý počítač s mimořádným výkonem a je to, že ukládáme si vlastně na hard disky nějaké informace, které jsou tam, ale spíš časově za sebou, že to nemá svoji logiku, tak jak třeba já budu mít na hard disku u sebe počítači pod nějakýma ikonama něco uložený. No a pak je operační paměť, která pak vybírá, umí vybrat prostě tu informaci, kterou potřebují. Informace, které se uložily v minulosti nejdříve, tak ty jsou v tom mozku uchovávány déle. Čím je ta informace kratší, čím je kratší dobu v mozku, tak tím pádem rychleji ztrácíme, což je vidět u starších lidí, kteří jsou postiženi mozkovou aterosklerózou a poškozením funkcí mozku, že si výborně pamatují věci před 10, 20, 30, 50 lety, ale nespomenou si, jestli už snídali, anebo kdo byl na návštěvě ten den. Že ten mozek je skutečně jako informační centrum, které pak, když je
přeplněno. Když ten hard disk už je plný, tak vlastně ty nové informace do toho počítače, tak to nahlásí, disk je plný, další informace nepřijímáme. O tom máte sice jasnou představu o těchto věcech v rámci informací, přeplněnosti informací, sbírání informací třeba před 10, 20, 50 lety. O tom máme jasnou představu, ale přece nemůžete vy jako neurologové mít jasnou představu o tom, jestli ty obrazy, které nám mozek z toho okolního světa poskytuje, tak do jaké míry odpovídají tomu, do jaké míry je ta realita konfigurovaná do opravdy. To se netýká pouze neurologie, ale i dalších disciplín, filozofie, ale i ontologických otázek, jaký ten svět je do opravdy, protože ten svět se skládá z nějakých kvantových principů plnění a tak dále. Tak se můžeme zamyslet vlastně nad tím, zda to, co vidíme a vnímáme kolem sebe, té realitě skutečně odpovídá. Právě sem se chci dostat, protože důkazem, že mozek neposkytuje přesný obraz světa, jsou různé psychické poruchy, protože co je vlastně psychická porucha? To není nic jiného než to, že v důsledku nějaké velmi drobné změny fungování toho nervového systému v mozku se obraz toho světa pro psychicky postiženého člověka změní. Nebo jak vy osobně vnímáte psychické poruchy? Nejde o chyby v programu toho počítače? No, můžem to tak porovnat, nebo přirovnat tady k tomuto problému, že jak když se vlastně pokazí počítač, tak skutečně ti vnější, to vnější okolí, vnější obraz, ať už vizuální nebo zvukový, je patologicky vnímán tím mozkem. A naopak, i když nejsou žádný impulzy, tak mozek si vytváří informace nereálné. To znamená, vytváří si vlastně sluchový vjem, který neproběhl, zrakový vjem, který neproběhl, nějakou situaci, která se nestala. A je to prostě, je to porucha našeho dokonalého komputer, který už pak se stává méně dokonalým a objevuje se psychická porucha. Ano, ale proč my to vnímáme zrovna jako chyby? Může jít prostě o odchylky vymykající se normálnímu nastavení mozku konsenzuálně jaksi. Takže není psychická porucha jenom to, že některé z těch dimenzí, některé z těch funkcí myšlení, vnímání, filtrování reality nebo emotivita, tak je ten systém nastaven trošku jinak a ty programy v mozku zpracování informací běží trošku jinak, ale to přece neznamená, že je to porucha. Tak proč se my vlastně snažíme tak urputně přeladit mozky psychických onemocnění do toho našeho filtrování, vyladění mozku? Proč to vnímáme jako nemoc, jako poruchu, jako něco nepatřičného, co zasluhuje zvýšenou péči? Jo? Je to samozřejmě trošku absurdně položená otázka, protože samozřejmě my víme, že něco, co neproběhne v rámci reality, sluchové vjemy, zrakové vjemy a tak podobně, nebo útoky na osobu bez nějaké předchozí příčiny, kterou by zavdala právě ta osoba, na kterou je útočeno, tak je to scestné. Ale přece jenom, jo, ten mozek vnímá prostě tu realitu, je naladěn na trošku jinou konfiguraci, trošku jiné frekvence než náš mozek, ale přece nemůžeme vědět, jestli tohle není právě ta realita. Trošku filozofie. Krásná myšlenka, na kterou asi nedokážu úplně jednoznačně odpovědět. Skutečně kritéria, kdy začíná psychická porucha, nejsou jasné ostré hranice. To je takový pozvolný přechod, kdy vlastně my jsme každý úplně jiný člověk. Každý reaguje nějak jinak, i emočně, máme deprese, máme prostě střídání nálad směrem nahoru, to znamená pozitivní nálada, vysmáty až s pádem do depresí. Někdo to máme víc, někdo méně. Pak jsou to až patologická dobrá nálada, takzvaná manie, kdy ten člověk už budí dojem takový, že je trošku ujetej. Taková euforie trošku, že? Taková patologie. A pak, když je to ještě trošku větší euforie, ještě trošku větší, tak už to prostě je nějaká manická ataka, kterou je třeba trošku přibrzdit. Kde je ta hranice, to je nejasný. On trošku o tom rozhoduje subjektivní ten psychiatr. Jo, že vlastně musíme předpokládat, že psychiatr je normální a má ty hranice asi někde normálně uložený a tím pádem odliší normalitu od nenormality, ale ty hranice jsou setřelý. To je takový pozvolný přechod, není to prostě hraniční pásmo, že udělám jeden krok a jsme někde jinde. Jo, je to takový, spíš bychom to u těch dobrých, špatných nálad, když to vezmu, tak člověk si jako upadne do depresí, někdy už je to tak patologicky, že skutečně v těch těžkých depresivních stavech
je schopen i spáchat sebevraždu. A toto už musíme umět odhodnout, kdy bude člověku třeba nabídnem pomocnou ruku, nabídnem spolupráci, anebo kdy prostě si ten člověk prožívá střídání nálad a nepotřebuje vůbec žádného lékaře, žádnou léčbu. No a směrem do těch patologických oblastí, pak už těžko říct, pak už bychom sklouzli možná do nějakých těch halucinací nebo ztráty takových sebeovládání, ztráty realizovat tu skutečnost. A to je pravda, to máte pravdu, že tam je to takový na diskuzi, na takový ještě vzájemné výměny zkušeností. Je to velmi zajímavý, byl by to velmi zajímavý a dlouhý dialog, hlavně teda na poli psychiatrickém, toto by vám více kolegové psychiatři spíše rozebrali a je to určitě zajímavé, co říkáte. Ono totiž v rámci těch různých stavů, ať se jedná o psychických stavech, ať se jedná právě o různých depresích anebo halucinace, k tomu se potom ještě dostaneme, ale já bych se chtěl zaměřit na to, že ty obrazy světa v rámci psychických poruch se mohou změnit emočně, čili dostanou nějakou jinou emoční konotaci nebo emoční doprovod, řekněme. Třeba deprese má jiný doprovod nebo se změní svět i bez té struktury, což je typické třeba pro různá psychotická onemocnění, schizofrenie, tak ten svět pro toho člověka vypadá úplně jinak. A teď je právě ta otázka, jestli je to prostě porucha mozku čistě jenom proto, že se vymyká tomu standardnímu vnímání, nebo jestli jde pouze o jiné vyladění frekvencí mozku přijímáním jiných signálů, na které běžný mozek nemá dosah. Třeba u schizofreniků se říká, že dokážou slyšet kolektivní vědomí lidí, že ten mozek má otevřená většinou nepoužívaná centra nebo různé kanály, která se dokážou napojit zcela samovolně a přirozeně na mozky jiných osob. A že léky s různým chemickým složením, řekněme, tuto schopnost jenom potlačíme. Myslíte, že to je divoká hypotéza? Nebo jak vlastně vnímáte schizofrenii, když to, takto o tom hovoříme? No, je to už věc, se kterou bych spíše nesouhlasil, ale není to tak jednoznačně odmítání z mé strany. Jo. Já beru schizofrenii jako vysloveně poruchu fungování mozku, která je, něco je v člověku dáno, něco je geneticky dáno, že on ten mozek funguje trošku jinak, ale pořád ještě v dimenzích takové té, řekněme, normality. Jo, že funguje tak, jak funguje hlava u ostatních lidí v okolí, v rodině, v práci. A když to není třeba hlava rodiny, že? A když je to hlava rodiny, no, a tak tam je to ještě to. No, pak se objeví třeba něco v rodině, ať už je to stres, ztráta blízkého člověka, anebo i trošku chemie, kouření marihuany. A najednou to odstartuje, ten mozek je vystaven nějaké expozici, ať už stresu, nebo chemii, nebo něčemu jinému. A odstartuje to projevy, první projevy třeba schizofrenie. Jo? Není to, že by marihuana byla příčinou schizofrenie, ale umí odmaskovat, umí odstranit ty obranné bariéry, které mozek má, že i když funguje ne úplně správně, když funguje uvnitř patologicky, tak pořád je tam dostatek obranných mechanismů, které toto patologické chování brzdí. No a pak stačí nějaký insult, cokoliv, co jsem tady zmínil, a třeba se demaskuje počínající schizofrenie. Poslanec za hnutí Svobody a přímá demokracie doktor Jaroslav Dvořák, neurolog s 35. praxí, naším dnešním hostem, který nás provází večerním svobodným vysílačem. Posloucháte Hovory u Klápusnice, o kterých vás zdraví Vítek. Po píšnici se budeme pokračovat dále v bádání kolem mozku. Hezký večer, příjemný poslech. Poslanec za hnutí Svobody a přímá demokracie doktor Jaroslav Dvořák, neurolog, je naším dnešním hostem a my pokračujeme v našem povídání o mozku. Lidé si často totiž myslí, že vznik psychických problémů má nějakou příčinu, co jsme udělali špatně, a tady je vlastně důležité si uvědomit, a to jste říkal i před písničkou vlastně, že psychické problémy vznikají prostě úplnou náhodou. Prostě ta psychická porucha je zapsaná přímo ve struktuře, v tom, jak ten nervový systém je uspořádaný, a on je natolik složitý, že tam nutně k nějakým chybám musí občas dojít. Takže je chybou podle vás se domnívat, že psychické problémy vznikají z nějaké příčiny, že je něco vyvolá, nějaký zážitek, událost, emoce a tak podobně, pokud nehovoříme samozřejmě o nějakém setkání s halucinogenními látkami, k čemu se také dostaneme.
Samotné setkání s nějakou nepříznivou situací nemůže být příčinou poruchy, psychotické poruchy, pouze urychlí ty projevy, urychlí příznaky. Jo, že vlastně by se ty příznaky i v normálním klidném životě objevily později, za rok, za dva, za tři, že ten mozek je nastaven na nějaké jiné fungování, patologické fungování, a pouze tady nějakým tím inzultem my to urychlíme, nebo je to urychleno a projeví se ty příznaky dříve. A je to pak dáváno do příčinné souvislosti s tím, že to a to způsobilo schizofrenii, ale to tak není. Takže nemusíme si vyčítat, že jsme něco udělali špatně, že jsme tím v podstatě spustili nebo nastartovali právě neurodegenerativní proces. Takže vzniku psychické poruchy nezabráníme. Třeba i mniši, kteří meditují a žijí někde na horách v klidu, takže i mezi nimi se vyskytují deprese, mánie, psychózy, neurozy a tak dále. Prostě tomu nezabráníme ani žádnou prevencí. Ne, nezabráníme tomu, kdybychom meditovali v šaolinském klášteře, prostě se tam může projevit. Ono toto je samozřejmě zahaleno různým tajemstvím, je to dobrý zdroj hollywoodský, informací pro hollywoodské filmy, ale nezabráníme nějakou lidskou činností vůbec. A pouze třeba takovým tím nějakým meditováním, když se člověk dostane do klidu, tak vlastně spíš oddálíme vznik příznaku, ale rozhodně ani nezabráníme schizofrenii, spíš oddálíme ty příznaky. Ono mnoho těch patologicky fungujících mozků ten člověk může prožít celý život, aniž by se ta psychóza projevila. Někdy třeba mám ještě i ve vyšším věku projev psychózy, ten člověk si to nosí ve sobě, v té hlavě celý život a projeví si to třeba v 50, v 60 letech. Takže pokud něco máme dostat, tak to dostaneme, aniž tomu nezabráníme nějakým způsobem. To je ale hrozně zajímavé. Ono to vypadá, že se tady budeme točit pořád dokola, jo? Ale určitě ne. Ale co je vlastně ta okolní realita? Máte před sebou třeba počítač, já tady mám mikrofon, Skype, hovoříme spolu. To je realita, to jsou signály, které náš mozek dekoduje a přetvoří ho v náš obraz nebo reprezentaci, protože oba máme ten náš mozek za daných okolností přibližně stejně nastavený, vyladěný. Ty naše parametry, které jsou v nervovém systému, čili hladiny různých nervových přenašečů, neurotransmiterů, počty synapsí a podobně. Nicméně v okamžiku, kdybychom ty naše parametry mozku změnili, tak ten svět, který je kolem nás, by se dramaticky změnil. Už jsme se tu bavili o psychických poruchách, ale důkazem toho může být třeba i intoxikace nějakými halucinogeny, kdy stačí obsadit pár receptorů nějakých a najednou ten svět je úplně jiný. Ano, látky způsobující halucinace mohou navodit patologické vnímání světa tak, jak prostě kdybychom skutečně byli nějak nemocní se svým mozkem. To je pravda. Navíc halucinogeny často vlastně spouští první příznaky schizofrenie. Tam je to otázka právě těch neurotransmiterů, že třeba snížená hladina dopaminu způsobí projevy Parkinsonovy choroby. A zvýšená hladina dopaminu v kombinaci ještě třeba s halucinogenem nějakým může způsobit skutečně spíš schizofrenní projevy, psychózu. Ono, opakované užívání drog, už těch tvrdých drog, ne, takový nějaký ty marihuany, ale skutečně toxických tvrdých drog, vyvolávají toxickou psychózu. Jo? Následkem opakovaný poškození mozku chemickou látkou se dá vlastně vytvořit psychóza, což není úplně ta typická pravá psychóza, ale je to poškození mozku, které pak ten člověk má projevy skutečně psychotika, tak jak to známe od našich schizofreniků. Vybírá si mozek to, co nám chce ukázat, nebo filtruje informace? Ptám se, protože mozek ty informace zpracovává celkem ve čtyřech krocích, tak jak to tedy je s tím, co skutečně vyhodnotíme pro nás jako to důležité? Já jsem se dočetl totiž, že mozek, jak jsem tu mluvil o těch čtyřech krocích, tak že mozek filtruje ty informace, které jsou pro něj v daném okamžiku důležité pro ten organismus, pro nás, abychom přežili. A potom ty informace, které jsou vybrané, vyfiltrované v tom prvním kroku,
kroku, tak v rámci druhého kroku, tak ty nám vytvářejí nějaké vjemy, to, co slyšíme, co vidíme a tak dál. Ve třetím kroku porovnáváme tyto vjemy s tím, co máme v tom mozku uložené z minulosti. To nám nějakým způsobem pomůže vysvětlit ten svět nebo interpretovat realitu. A ten poslední čtvrtý krok je, že tomu přidáme nějakou emoční hodnotu. Takže zda ta daná situace je pro nás výhodná, nevýhodná a tak dále, čili jakoby pozitivní nebo negativní emoce. Jo. Takže když se vrátím k tomu prvnímu kroku, tak i když vnímáme tu okolní realitu, svět komplexně, tak přesto si mozek vybírá ten obraz, který potom putuje do těch zbylých třech kroků. Ano, každý mozek si nějak zpracovává jinak tu realitu. Já si vzpomínám kdysi dávno na přednášku pana profesora Františka Koukolíka, který nám tady přednášel o mozku spoustu krásných přednášek. My jsme byli nadšení z jeho přednášek. A tak říkal takový příklad, kdy se u nich doma zkazí žehlička. A říkal, já začnu vymýšlet, skenovat v tom svým harddisku a ta moje operační paměť pracuje, probírám učivo z fyziky, probírám všechny možnosti, jak je složena žehlička a moje manželka vezme šroubovák a spraví to během minuty. Jo, že každý vnímáme tu realitu nějak jinak a nějak jinak reagujeme. Jo, to je prostě otázka, tak jak jste to vlastně vy krásně, velice krásně teď popsal před chvilinkou, že vlastně tam porovnáváme s informacemi, které máme v sobě už zaimpregnované a srovnáváme to s novými vjemy, podle toho vlastně srovnáváme tu realitu. Každý tu realitu můžeme vnímat jinak. Každý člověk vnímá okolní realitu jinak. Zrakový vjemy, sluchový vjemy, každý zareaguje úplně jinak, nebo někdo lehce jinak, někdo úplně jinak zareaguje na řešení nějakého problému. Takže já myslím, že co člověk, to jiné fungování mozku, to jiné zpracovávání informací a jiné řešení problému. Takže když to řeknu laicky, jiné informace filtrujeme teď, když si tu zrovna vyprávíme o mozku a jiné informace bych filtroval, kdybych byl třeba malířem pokoju a koukal bych se po vaší ordinaci nebo kanceláři, kde je zrovna potřeba vymalovat, pokud bych se z malíře pokoju nechtěl potom následně stát německým kancléřem v roce 1933, ale trošku jiná opera. Takže mohli bychom říct, že mozek operativně reaguje na ty situace, ve kterých se zrovna nachází. Ano, přesně tak. Mozek prostě analyzuje okolní vjemy, okolní situace, které vnímáme, jsme postaveni do nějakého prostoru, mluvíme, jednáme s nějakými lidmi a každý toto analyzujeme úplně nějak jinak. A i ty informace, tam je to nutné skutečně, jestli je to emočně podbarvený, jestli se nám ta informace líbí, jestli se nám nelíbí, jestli podvědomě odmítneme. Já jsem to měl sám, na sobě jsem si to pozoroval, když jsem se učil anatomii, velmi nudný to obor, ale důležitý. Já jsem měl obrovský talent si zapamatovat ty největší nesmysly, ty největší ptákoviny, které nebyly vůbec důležitý pro další studium a ty nejdůležitější věci jsem se musel k ním vracet ještě později, že to jsem si nebyl schopen naučit. Ale proč to tak bylo? Jsem si sám ani sobě ve vlastní hlavě neuměl vysvětlit, proč já mám talent vždycky tu nejméně významnou věc si zapamatovat a popřípadě analyzovat a ty důležité věci občas tak nějak proplují mezi mnou a okolím, aniž bych si jich všiml. To znamená, ten mozek si vyhodnocuje podle nějakých vnitřních kritérií, co je pro něj důležité a co není. A někdo to rozpoznávání má třeba jinak laděné a jiné informace mu utkují v paměti než třeba nikomu jinému. To je přesně v rámci toho, jak jste poukazoval na různé fungování mozku v rámci zpracovávání informací, jejich vyhodnocování, analýzu a tak dále. Takže mozek na základě nějakého očekávání, které má do budoucna, nastavuje filtry informací tak, aby to bylo výhodné pro tu danou situaci, pro ten daný okamžik. My jsme si povídali o tom, co o mozku víme, ale byť je to určitě široká otázka, ale co o tom mozku vlastně nevíme? Je toho asi hodně, ale co třeba taková principiální věc, jak mozek a činnost mozku souvisí s tím, co prožíváme? Takový ten mentální svět, protože my víme, kde je mozek aktivní, co se v něm odehrává. To všechno víme, když poslouchám hudbu, koukám se na něco, na nějaký film, řeším nějakou úlohu a tak dále. Ale jak ty neurony vlastně generují to, co my v sobě vlastně následně prožíváme, prostě to, čemu říkáme fenomenální vědomí, čili ten náš vnitřní svět, vnitřní prožitek. Co o tomhle víme, pokud něco víme? O tom ještě víme velmi málo. Toto je, myslím, oblast, která ještě bude hodně dlouho zkoumaná a kdybychom si počkali ještě na různý zajímavý objevy,
co ještě nás čeká, co se všechno ještě zjistí. A bude to ještě spousta zajímavých věcí. Já si myslím, že ještě budeme milé i nemilé překvapení přílivem informací, jak ta naše hlava, jak ten náš mozek vlastně funguje. Takže takové to protnutí dvou světů, světa mentálního a světa hmotného nebo nehormonálního, tak to je tou věcí, která vám neurologům nebo neurovědcům, řekněme, i posud zásadně uniká. My jsme tu naťukli téma halucinogenních látek. Zajímalo by mě, můžou halucinogenní látky v rámci, nebo halucinogeny v rámci zkoumání mozku přinést něco dobrého, něco zásadního, protože to je poměrně zajímavá skupina psychofarmák, která se poslední dobou dostává do centra vědeckého výzkumu. Takže mohou vnést do neurobádání, tak halucinogeny, psychofarmaka, něco dobrého, něco přínosného. Jaká je vlastně jejich role ve výzkumu? Tady trošku tápeme, odhadl bych tak aspoň posledních 50 let, že vlastně v 60. letech, kdy začala být módní drogou LSD, se tohodle ujala psychiatrie, dělali se výzkumy, zkoušelo se to pro léčbu, pro diagnostiku, jak odmaskovat počínající psychickou poruchu. Mnohdy to skončilo ve slepých uličkách, občas se podařilo vytvořit nové narkomany. A ty výsledky byly takový rozpačitý. Teď se samozřejmě k tomu opakovaně všichni vracíme, ale nemám teď momentálně nějakou informaci takového zásadního zvratu ve výzkumu, ale říkám, toto by byla spíš otázka pro psychiatry. Toto už si netroufám ty poslední úplně výzkumy hodnotit. Já myslím spíš jako všeobecně, protože my dnes víme třeba konkrétně ohledně LSD, které jste zmínil, jak ty látky přesně fungují, na které receptory, na které proteiny v mozku se váží. Že mění propojení mezi některými oblastmi mozku, to jsou ty synapse, že? Nebo jaké charakteristické změny navodí při jejich užití. Víme tohle přesně, nebo je to individuální a u každého to probíhá jinak? Nemyslím teď vyšší nebo menší nebo nižší intenzita, ale samotný ten průběh, lze to přesně nějakým způsobem popsat, definovat? Tady si nejsem úplně jistý, určitě je to velmi mnoho prozkoumáno právě díky halucinogenním látkám, ale tady nás čeká ještě hodně nových zjištění, hodně nových informací. Takže tady nastanou určité změny psychiky a vlastně při kombinaci analýzy toho, co člověk prožívá a jak ta droga vlastně funguje, tak můžeme odhalit více o tom, jak vlastně mozek zpracovává informace nebo jaké jsou ty základní procesy, které nám poskytují to, o čem jsme vlastně hovořili, čili ty obrázky reprezentaci, zobrazení té reality. Takže jsou některé společné jmenovatele, které navodí intoxikace, třeba LSD, ty jmenovatele jsou variabilní, závisí to hodně na, řekněme, i prostředí třeba. Je člověk ovlivněn i prostředím, když se vyskytujeme v prostředí navozujícím negativní pocity, tak ty látky fungují něco jako lupa nebo mikroskop, čili mnohonásobně zesílí ty negativní, anebo zase na druhou stranu ty pozitivní efekty toho. No určitě každý jednak jsme individuální ve vnímání tady těch halucinogenních látek a určitě i okolí, jestli je prostředí takový pozitivně naladěný, je něco jiného než negativně a může se to odrazit pak v tom vnímání i pod vlivem návykové tak halucinogenní látky, takže se může ta reakce toho mozku projevit odlišně. Takže efekt na emoce u těchto látek není závislý na farmakodynamice nebo působení na struktuře té molekuly, ale emocionální efekt závisí prostě na tom prostředí, jakože ty emoční vstupy se zesilují tím prostředím, ve kterém se právě vyskytujeme. Takže relativně častými jsou takzvané death tripy, špatná zkušenost, lidé jsou masivně úzkostní, vystrašení, mohou třeba i spáchat sebevraždu po nadměrném použití právě některých psychofarmak, ale halucinogenů. Ano, může dojít k sebevraždám a neumíme ještě odhadnout, jak kdo zareaguje na tu danou látku. Jako v obecném měřítku víme, co očekávat od halucinogenní látky, jak asi to bude vypadat, ale každý zareaguje úplně nějak jinak. Někdo bude se vznášet, bude vysmátý, někdo skočí z okna. Jo, těžko říct. Já se osobně obávám takových prostě i výzkumů, ale je to otázka zkoumání, je to otázka bádání a v tomto psychiatrie jde velice dopředu.
To byl ten první důvod, řekněme, pro výzkum v rámci psychologie, ale můžeme hovořit i o aplikovaném výzkumu, čili psychiatrii, protože tyto halucinogeny fungují v celé řadě parametrů, přesně opačně než některé léky, které máme, třeba léky na psychózu nebo schizofrenii. Nebo jaký mají halucinogeny význam v psychiatrii? Byť je to samozřejmě interdisciplinární jiný obor, než kterému se věnujete, takže halucinogeny mohou být inspirací pro, řekněme, vývoj nových druhů psychofarmak, kterými se léčí ty stavy, které se dají požitím těch halucinogenů napodobit nebo modelovat, je to tak? No, dá se, že to tak je, ale to už je příliš daleko od mého oboru neurologie. Zde bych tuto otázku bych nechal spíš pro kolegy specialisty psychiatry. To bych se neodvážil všecko hodnotit. Takže abychom zakončili tu kapitolu ohledně halucinogenů. Takže psychedelika nebo halucinogeny navozují v mozku takzvané neuroplastické změny, čili změny spojené s růstem nových synapsí. O tom jsme se bavili na začátku. Synapse jsou ty spojnice mezi jednotlivými neurony v mozku. A tady dochází i v podstatě k přestavbě těch synapsí a také některých okruhů. Nevzniká tady právě ten problém, že někteří si halucinogeny pletou s antidepresivy. Je to přirovnání samozřejmě přitažené za vlasy, ale když použiju nějaké psychofarmakum, třeba LSD, které mě navodí stav, kdy budu v pohodě, blažený, zrelaxovaný, vysmátný, vyklidněný, bude mě fajn, a to všechno ještě s výrazným zrychlením účinku toho halucinogenu. Takže někteří lidé si to mohou plést i s antidepresivy, že? U nich z reality, z toho stavu. Ano, ale to je cesta do pekel, protože v tu chvíli, když jsem pod vlivem halucinogenu, se to zdá všecko pěkný, krásný. Já jsem to neskoušel, nevím, ale takhle to zřejmě je. A pak látka vyprchá a ten člověk spadne do extrémně těžké depresí. A pak nastávají třeba sebevražedné tendence, projeví zoufalství. Ve chvíli, kdy ta halucinogenní látka tomu mozku začne chybět, když se projeví takzvaný absťák, tak ten člověk prostě může prožívat neskutečná muka. Takže je to cesta do pekel si takhle navodit dobrou náladu. Na tu chvilku to je dobrý pro něho. Je to jednorázové řešení, ale není to prostě rozumné. Není to vlastně cesta k následování. Poslanec za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie doktor Jaroslav Dvořák, neurolog s 35letou praxí, naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Kláposnice, od kterých vás zdraví Vítek, a po písničce se vrhneme na poslední vstup našeho rozhovoru, ve kterém si povíme třeba o tom, jak se mozek vyvíjí a jak také stárne, což některé z nás jistě potká dříve či později i nás. Takže po písničce se dozvíte více, hlavně nezapomeňte na to, že budeme pokračovat, protože to by byl právě příznak toho stárnutí mozku. Takže nezapomínejme, počkejme si na další část našeho rozhovoru. Hezký večer. Poslanec za hnutí Svoboda a přímá demokracie, neurolog dr. Jaroslav Dvořák je naším dnešním hostem a my pokračujeme v posledním vstupu ohledně povídání o mozku, o záhadách, které panují kolem tohoto fenoménu zvaný mozek, nejsložitější struktury, která byla v našem vesmíru vyvinuta, jak jsme si řekli na začátku. Totiž od narození až do puberty náš mozek dozrává, zvyšuje se množství synapsí. To jsou ty spojnice mezi jednotlivými neurony, které propojují, potom ještě dostaneme, nabývá objem šedé a bílé hmoty, ale zajímá mě, jak se mozek v průběhu života mění, stárne tak, jako stárnou ostatní orgány lidského těla, protože jsem se kdysi dočetl, že stárnutí mozku začíná už v rané dospělosti, je to tak? Ano, vlastně od okamžikem narození nám mozek začíná stárnout. Když bych to přestřel, řekl v určité nadsázce, rodíme se s určitým množstvím miliard nervových buněk a největší růst funkcí mozku je v prvních letech života dítěte, kdy právě díky růstu synapsí se vytváří mezi jednotlivými neurony. Dál už se neurony nemnoží, ale narůstá obrovský počet propojení, synaptických propojení mezi neurony. A dítě se učí od toho kojence, který v podstatě má jenom základní životní funkce, až po dítě, které vnímá okolí očima, sluchem, reaguje na maminku, až po poznávání okolního světa. A je to obrovský rychlý nárůst funkcí mozku. Prvních 6 měsíců od narození motorické dráhy, že vlastně ta hybnost se vyvíjí nejvíce v prvních 6 měsících života, pak se samozřejmě ta motorika stále zdokonaluje a
všecko tady toto vlastně pak utváří to naše nějaké myšlení, fungování, co se týká lidského mozku i v dospělosti. Že nejdůležitější jsou je první pár let života, co se týká impulzu, věmu toho dítěte, jak je obklopeno, kým je obklopeno, jaký vliv na něho mají rodiče, jak se s ním mluví, jak se s ním jedná, komunikuje, ať už po stránce citové, nebo informační. A jakékoliv bombardování informací mi vlastně rozvíjí mozek k lepšímu. A pak už ten mozek jenom stárne, my to dokážeme urychlit různými toxickými látkami, jako je alkohol, ale zase prevence mozku ve vyšším věku, kdy už ubývá těch mozkových buněk, je zase bombardovat ten mozek informacemi. Nejlepší prevence u lidí, kteří mají počínající demenci, je neustále učení, ať už čtení, mluvení, komunikace vzájemná. Proto i u těch lidí, kteří mají Alzheimer, si tváří určitá centra, kdy lidé mezi sebou komunikují. Pořád je nějaká činnost, ať už motorická nebo formou hry něco řešení, vnímání informací. A tak, jak sportovec trénuje svaly neustálým cvičením svalu, tak tímto způsobem se dá cvičit mozek. Takže se dá prodloužit fungování mozku do vyššího věku. Na jedné přednášce jsem zaslechl kazuistiku, že jedna řádová sestra se upsala pro výzkum, že až zemře, tak její tělo může být zkoumáno. Dožila se 100 let a ještě do svých 100 let krásně přednášela logicky, perfektní, vůbec nejevila známky demence, a když zemřela a byla pitvána, tak se zjistilo, že ten mozek má těžkou atrofii mozku. Těžká, že tam té hmoty mozkové bylo strašně málo, ale díky těm synapsím, díky těm vzájemným propojením, ten mozek stále perfektně ještě fungoval. Jako omezeně, ale fungoval stále jako dobře na to, jak si to představujeme. Takže to fungování mozku můžeme ovlivnit svojí celoživotní činností, ať už vlivem na děti a výchovou dětí a vedení dětí k něčemu až v tom našem vysokém věku, kdy je nutné se neustále zajímat o nové informace, nejlépe pozitivní informace, takže radši bych neposlouchal politiky a zprávy, ale spíš něco pozitivního, ať už přírodopisného, ze zeměpisu, z historie, a tím vlastně trénujeme místo svalu, trénujeme ty mozkové buňky a my se tím vlastně vytváříme nové a nové synapse. Ono v rámci těch politiků synapse v rámci propojení určitých neuronů tak vytváří velmi zkratkovité myšlení s tím centrem, které máme vyčleněné pro výrazy, které tu nemůžeme prezentovat právě s těmi politiky, tak tam ty spojnice jsou poměrně jasné. Ale co se týče tedy informací, samozřejmě sociokulturní podněty zahrnovat, rozvíjet, stimulovat mozek stále novými informačními zprávami, přísunem těchto zpráv, informací a tak podobně, což samozřejmě vede i k tomu, že mnoho starších lidí středního nebo řekněme pokročilejšího věku, staršího věku, nakonec skončí právě u té politiky, protože přece jenom člověk má určitou zodpovědnost, která narůstá s tím věkem. Na základě zkušeností, které ten člověk prožil, tak ta politika se stane jakýmsi přirozeným konečným přístavem ohledně vyvíjení člověka i toho mozku. Bohužel, ale je to tak. Ale kdy dochází ke snížení počtu těch synapsí, čili těch výkonných jednotek, které umožňují komunikaci mezi neurony? Prostě takové to, když nad něčím přemýšlím a nemůžu si vzpomenout, prostě ty synapse už nepřenesou tu komunikaci mezi těmi správnými neurony dostatečně rychle. Trvá to několik vteřin, kdy tohle nastává, tak zhruba? Těžko říct, na to neumím odpovědět, ani jak se počet, kdy, za jakých okolností se počet synapsí zmenšuje. Já spíš tam ty pozitivní, tady to, že neustále třeba bombardovat mozek novými a novými informacemi a tím se člověk udržuje v kondici. Naopak, že když mozku nebudu poskytovat nějaké impulzy, tak ten mozek trošku zlenivý a pak už ty počítače nefungují, ty synapse, tak jak bychom si představovali. To bylo i v minulosti, když se našly nějaké děti, které byly opuštěné, tak ať už to byl
prostě nějaký Tarzan nebo něco takového, když se to našlo ve skutečnosti, že nějaký zvířatka vychovali dítě, tak to dítě už se nikdy nevrátilo do normálního života. Na rozdíl od těch filmů, které byly natočeny, už nikdy a většinou i brzo umírali. No, že se nepodařilo vytvořit. Prostě tvorba těch synapsí a to fungování mozku tak zdegenerovalo, že už nebylo možno toho človíčka vrátit do normální lidské společnosti. Takže Romulus a Remus, které odkud vychovali vlci, vlčice. Takže se to nepodařilo. Ve skutečnosti to tak nefunguje. Jo, Romulus a Remus byl film mého mládí, mého dětství, takže nám to nefunguje. No. Takže přijdeme zhruba o 10% těchto synapsí, sníží se plasticita, sníží se také schopnost učení. Nepředpokládala příroda spíš, že člověk se všechno má naučit do doby dospělosti a potom by se ten mozek měl automaticky přepnout do toho módu využívání zkušeností z toho, co jsme se dříve naučili, spíše než abychom se pořád učili něco nového, až na některé výjimky, samozřejmě učení se v dospělosti, protože se říká, že člověk se učí celý život, ale nezaměňuje se učení vědomostí a učení ze zkušeností, čili není učení jako učení. No, já jsem příznivec z toho názoru, že vlastně člověk se musí učit skutečně celý život. A to není jenom jako přijímání encyklopedických informací. To je i komunikace s lidmi. Verbální komunikace, nonverbální, setkávání s lidmi. Toto všechno prostě jsou podněty, které nám ten mozek zase navozují to fungování. Viděl jsem kdysi film z Japonska, kdy ten člověk, nebo byli ten, těch kazuistik tam bylo více, jeden byl ze Spojených států, jeden z Japonska, kdy nějakou nemocí, úrazem, mozkovou mrtvicí přišel člověk o větší část mozku. A v prvních chvílích to vypadalo velmi beznadějně a díky intenzivní péči rodiny, těch blízkých, tak se ten človíček navracel a navracel a navracel do života. Takže když to byl mladý kluk, tak začal zpátky hrát basketbal, byť s nějakým deficitem motorickým, že úplně to nebylo ono, ale začal normálně sportovat a ten starší člověk začal normálně komunikovat, rehabilitovat, částečně se rozchodil. Jo? Na to, jak velká část mozku chyběla anatomicky, tak to bylo obdivuhodné, kolik ještě nových synapsí, kolik nových propojení si ta příroda, ten mozek dokázal vytvořit. Takže my jsme si řekli, že pak se nám začíná pomalinku zmenšovat objem šedé hmoty a bílé hmoty, takže ty důvody redukce plasticity mozku, redukce schopnosti učení, tak všechno tohle je o tom, aby se šetřila energie novým učením a jakoby se tlačil ten mozek na to, aby využíval už to, co se naučil v minulosti, ale samozřejmě je nutné ten mozek stimulovat dále přísunem nových informací, řadou nových informací, tak aby nezakrněl, takzvaně lidově řečeno. Zeptám se takto, dobro a zlo. Talent, nadání, sklon k násilí. Je to zapsáno někde v mozku, dispozice člověka, osobnostní vlastnosti, nebo zeptám se takto, dostali se do mozku genetickou cestou anebo nějakou jinou cestou v rámci determinace prostředím? Já bych připustil obojí. Jednak něco máme v sobě, něco, nějaký určitý chování, které bude jako naším obrazem chování, jak se budeme projevovat, ale velký vliv na to chování má právě prostředí. Jestli budeme krutí, bezohlední lidé, se podle mého dá i ten člověk vychovat podle toho, v jakém prostředí je. Jestli je to slušný, hodný človíček, který chce pomáhat, protože je takhle obklopen rodinou, rodiči, prarodiči, kteří ho vedou tady k těm ušlechtilým věcem, pomáhat druhým, obětovat se pro druhého, anebo být bezohledný sobec. Já si myslím, že velký vliv na to má prostředí, v jakém prostředí vyrůstá, no nicméně ten vliv genetiky a těch dispozicí tam určitě nějaký je. Takže my jsme si vysvětlili, že faktory prostředí v průběhu dozrávání nebo vývoje mozku převáží nakonec před dispozicemi a vlastnostmi přidanými na potomka genetickou cestou. Můžeme to tak říci, nebo minimálně ho nějakým způsobem redukují právě. Pokud má člověk geneticky sklony k nějakému násilí, jak to prostředí to může výrazným způsobem ovlivnit? Ano, myslím si to stejným způsobem, jak jste to tady řekl.
Já jsem si vzpomněl na příběh jednoho člověka, který zřejmě něco v sobě musel mít od narození a pak přišel k nám na neurologii po mozkové mrtvici, měl po 4 dní určitý centra a použil i to, co dělá člověka člověkem, a z něho se stal takový agresor, sprosták, takový hulvát, ze kterého sršili jenom cizí slova, cizí sprostá slova, které se musí vypípat. A manželka se omlouvala, že to byl vždycky celý život takový slušný úředník, jo, který byl strašně hodný člověk, ale jak se porušilo integrita mozku, jak se prostě porušilo to fungování, tak najednou vyplavaly na povrch tady ty vlastně věci, které jsou v nás dané, které prostě si nosíme sebou celý život a které se možná za celý život ani neprojeví a my je dokážeme potlačit, aniž bychom si to třeba uvědomili. To je v rámci určité slupky nebo nánosy civilizace, že? Pokud má člověk nějaké slušné vychování, tak do určité míry třeba v něm probíhají nějaké fyziologické procesy v mozku, chemické reakce, které mohou se velmi výrazně lišit od toho, jak ten člověk se ve skutečnosti chová. A to potom má výrazný vliv na to, co si člověk myslí, ale jakým způsobem ve skutečnosti probíhá ta jeho komunikace s lidmi. On se usmívá, ve skutečnosti třeba zuří v mozku, ale my to o tom nevíme v podstatě, pokud se samozřejmě mu nezadíváme hluboko do očí, protože oči prý hodně prozrazují emoce člověka. No, ano, myslím si to podobně tady, jak jste to popsal, že vlastně my ani nevíme. Nás učí společnost žít v nějakém prostředí, nějak se chovat, nějak vnímat toho druhého člověka. Víme, co těm druhým vadí, co nevadí. A podle toho se chováme. A nějaké normy té společnosti fungují. Jinak fungují v Evropě, jinak třeba v Ázii, nějak jinak u zaostalých kmenů, ale vždycky si vytváříme určitý společenské normy, které buď dodržujeme více nebo méně. A to pak máme v sobě, to pak máme už zakódovaný v sobě, že už to neumíme třeba překonat a teprve až přijde nějaká situace, tak se to v nás odbrzdí a... Ano, to jsou ty inhibitory, že, které v podstatě spustí ten proces určitého sociálního taktu, řekněme společenských konvencí nebo interakce s lidmi, komunikace, prostě určité komunikační vzorce, strategie, nějakým způsobem, jak se chováme, a potom záleží na síle, intenzitě toho impulzu, který přesně, jak říkáte, nás odbrzdí a lidově řečeno bouchnou saze. Já jsem právě kdesi četl, že stačí jakýkoliv i třeba miniaturní úder do hlavy, třeba když auto prudce zabrzdí, člověk se bouchne třeba o volant hlavou a tak podobně, tak už i tam nastává velmi mikroskopický problém v mozku, že jakýkoliv úder do hlavy má za následek nějaký problém, který se v mozku začne odehrávat. Byť je opravdu velmi malého rozsahu, ale už prostě to chování člověka se změní. Může to být tak, že ta lebka, která je tvrdá, samozřejmě do určité míry minimalizuje ty otřesy v mozku, ale přece jenom nějaký otřes tam proběhne. Ano. Úraz mozku probíhá tak, že je nějaké násilí na lebku. Ta to udrží jako přilba, že vlastně se te poraní nějak krvavě nebo tak. Ale můžou tam ten mozek setrvačnosti se někam posune, některým směrem. No a přitom vzniká porušení drobných axonů, axonální poškození, kdy jsou to třeba tisíce nervových buněk, které jsou poškozeny, my to nevidíme, ani na přístrojích to mnohdy není vidět, a ten člověk už prostě má nějaké příznaky. Že nemusí to být vždycky jenom psychika, mozková kůra, může to být okohybná porucha, točení hlavy, bolesti hlavy, a částečně pak se projeví porucha fungování šedé kůry mozkové, to znamená i psychické změny, ať už emoční, nebo poruchy paměti, vybavování informací. Ta škála poruch může být rozsáhlá, široká, těžko říct. A kdybychom měli možnost se podívat až na mikroskopickou úroveň, tak bychom tam našli poškození těch nervových vláken, které se nazývají axony, které vedou informaci, a kdy došlo k zničení určité části tady těchto nervových vláken. Vidíte to, takže to jsou zajímavé informace. Takže my jsme si vysvětlili třeba, že i platí to pravidlo, že čím jsme mladší, tak tím faktory prostředí více ovlivňují dispozice člověka. Jinak řečeno, od té puberty se toho už moc nezmění, protože většina těch dispozic se vyvine vnitroděložním vývoji a potom v časném v raném dětství, právě to jsme si ozřejmili na těch lidech, které vychovala zvířata, a potom se nelze už navrátit k tomu procesu standardního uvažování, pokud je to opožděné. A to je ta fáze,
fáze včasného dětství důležitá, protože se i právě v tomto období zakládají různé úzkostné poruchy, neurózy, které se potom, pokud se včas nepodchytí v rámci určité prevence rozvoje psychických poruch, tak se rozvíjí do dospělosti, pokud se nepodchytí tyto neurózy. Rozvíjí se základ pro určitý neurózy. Například dítě tak kolem 8-10 let může mít deprese, neumí je popsat a reaguje jako agresor, agresivitou. A vlastně stačí podat i šetrný něžný antidepresivum a takový dítě se krásně srovná, krásně se to vyvíjí a pak je možno i vysadit nějakou medikaci a pokračuje ten vývoj osobnosti, mozku, všechno v pořádku. Většinou se to láme v pubertě. Jo, tady všechny ty depresivní stavy a tak. Buď se to propadne do těžké depresí, že ten člověk se trápí, pak celý život je neúnosný pro okolí, anebo to zmizí a už o nějakých potížích můžeme mluvit jenom v malé intenzitě, v malé míře, anebo je bez potíží. Ta puberta je takový zásadní zvrat, ať už díky hormonálním změnám, dokončování vývoje mozku. Ten mozek je vyvinut až tak kolem 21-20 let, kdy už pak je to ustáleno a pak už dál, ani po té stránce třeba elektrické na EEG, už se to dál nevyvíjí. Samozřejmě po stránce dalších informací a dalšího chování to má neustálý vývoj, neustálou dynamiku i nadále. I mozek potřebuje regeneraci. Proč bychom měli čas od času mozek vypnout, tedy vypnout v vozovkách v rámci nastavení určité psychohygieny? Je dobré mozek neustále namáhat, protože mnozí se obávají toho, že tím, že by mozek vyply na týden, na 14 dní, a mezi ně patřím i já, tak jim bude potom dlouho trvat následně, než naskočí zpátky do toho pracovního tempa, ale i nervový systém musí také odpočívat. Tak nestačí třeba spánek? No i spánek je aktivní děj elektrický v mozku, to není, že by přestala elektrická aktivita a všechny mozkové buňky se uloží do spánku. To je vlastně aktivní děj, kdy vlastně máme spánek snový a beze snu. To jsou různé fáze, které se střídají, několik fází spánku a ty musí proběhnout za sebou. Od těch fáze usínání, lehčí spánek, tvrdší spánek, fáze snů, kdy vlastně probíhají třeba rychlé pohyby očních bulbů. A pokud se v této fázi probudíme, tak si sen pamatujeme. Pokud se probudíme v té klidové fázi bezesné, tak si nepamatujeme sen. Ale musí proběhnout určitý fáze spánku. To znamená, ne, je obrovský rozdíl, když budu spát třeba 8 hodin v kuse a usnu a probudím se za 8 hodin, anebo každou hodinu budu zbuzený. Protože každým zbuzením a znova usínáním se znova a znova objevují určité fáze z té spánkové aktivity, které za sebou procházejí. A ten nerušený spánek znamená odpočinek pro mozek, ten přerušovaný je vlastně, člověk se budí ráno unavený, utahaný, nevyspalý a jak kdyby vůbec nešel spát. Takže to záleží na mnoha faktorech. Navíc každý jsme nastavení na jinou délku spánku, na těch, jak často u těch slavných lidí se dozvíme, že spali jenom 4 hodiny denně, to bych trošku pochyboval, to se mi zdá moc málo. Minimálně to doplňuje ještě odpočinek po obědě nějakým odpoledním spaním, anebo žili v trvalém přetažení, v trvalém nějaké fázi takového utahání. A určitě je nutné dát šanci tomu mozku, tady ten dostatek spánku, aby se zase mohly zregenerovat buňky, aby se mohly zregenerovat synapse. A to, co já taky dělám špatně, je to, že vlastně jsem workoholik, že neumím relaxovat, neumím se vypnout na dovolené, že už se v hlavě vracím zpátky do práce, beru si sebou notebook, připojím se do firmy, řeším nějaké problémy svých pacientů a to je špatně. Prostě já to neumím a taky na sobě poznám, že jsem často provolené utahaný. Jo, že to neumím prostě utéct do přírody, zapomenout na všecko, být s blízkým člověkem a nemyslet na žádné už každodenní starosti, co se týká ať už firmy nebo politiky. Takže vyčistit si hlavu únikem do přírody, něco jako nebo na dovolenou, něco jako
psychohygiena, tak to si člověk musí samozřejmě nějakým způsobem hermeticky oddělit tak, aby opravdu byl schopný vypnout mozek takovýmto způsobem. Je to samozřejmě velmi problematické. Mnoho lidí, včetně mě, pozoruje na sobě podobné charakteristiky, že nedokáže jakýmkoliv způsobem mozek oddělit od toho pracovního tempa. Vy jste si to vysvětlili, že mozek je aktivní i během spánku, protože se nám přece zdají sny a sny jsou určitým odrazem prožité reality, událostí, které v nás zanechaly výraznější emotivní stopu nebo obavy, které si uchováváme v podvědomí třeba. Ty se nám potom projektují do těch snů. Tak mozek pracuje dost činorodě i během spánku, takže tady dochází k tomu, že mozek jaksi fixuje tu prožitou zkušenost z předchozího dne a současně dochází k té regeneraci a obnově mozku. Čili to znamená, že se mozek podílí na tom, že to, co už nebudeme v budoucnu potřebovat, tu zkušenost, to, co jsme prožili, tak aby jsme to dostali jaksi z toho nervového systému pryč. A to, co potřebujeme, aby se zafixovalo, mohlo nám to dále sloužit v rámci zkušeností, které se potom budou nabalovat a současně se mozek regeneruje tak, aby mohl ten následující den opět efektivně fungovat, takže ty sny jsou jakýmsi procesem třídění, kdy si mozek třídí to, co zahodíme a co zůstane, můžeme to takto nazvat? No, můžeme to tak nazvat, ono to není asi tak dokonale zařízený, prostě je to zase jedna z velmi zkoumaných oblastí fungování mozku nebo části dne mozku, že vlastně existují celé spánkové laboratoře a somnologie, jo, učení o spánku, kdy vlastně to obrovská věda, jak a co, a vlastně jak si zbytečně nepoškozovat mozek, jak zbytečně se nevyčerpávat, když nemusíme. Ten mozek si skutečně pamatuje, že já, když jsem ještě nedávno měl zápal plic a bublalo mi to na plicích, tak si, jakmile jsem usnul, tak jsem se budil, že mi někdo topí ve Vltavě, že mi někdo škrtí, že vlastně si ten mozek pamatoval ty poslední příznaky somatické a samozřejmě jsem vypadal podle toho nevyspale, protože jsem se desetkrát za noc tady zbudil s různými hrůznými sny. No, takže to je se takový chaotická směs informací, kdy to prostě probíhá nějak ve spánku, probíhají tam prostě aktivní procesy a říkám, musíme myslet na to, najít si ten čas na tu relaxaci a i na ten dostatek spánku. Sny jsou také takovou zajímavou věcí, mnozí se vyžívají v tom, že vykládají dlouhosáhlé báchorky o tom, co se jim různě zdálo, dokážou o tom mluvit půl hodiny, já se přiznám, že mě to neskutečně leze na nervy. Máme, myslíte, snům přikládat nějakou vážnost, připisovat jim důležitost, mají sny nějakou informační hodnotu, protože analýza snů je takovou exkluzivní psychoterapeutickou prací, ale ty sny se neanalyzují, takže by každý symbol byl nějak univerzálně platný pro každého člověka, ale jak vysvětlujete vy třeba sny v rámci určité symboliky? Je to tedy individuální záležitostí? Každý má tu symboliku toho snového obrazu trochu jinou, když jste tu poukazoval třeba na to topení ve Vltavě a tak? Já si myslím, že každý to máme trošku jinak nastavený. Tak jak se nemůžeme řídit v nějakých prognozách podle nějakého snáře, tak každý jsme prostě v tomto jedinečný se svým fungováním mozku a nedá se předpovědět, co, jak zareagujeme, v čem jako jsme odlišní. To já si myslím, že ještě nemůžeme 100% určit. Takže nakonec máme se celý život učit, to jsme si vysvětlili, to jsme si řekli. Učit se novým věcem je tohle i tou součástí regenerace mozku, udržování kapacity mozku, základní kondice mozku, aby nám nezanikaly synapse, nestrácely se neurony. Takže je správné legendární Leninovo učit se, i když abychom tady nevypadali zase jak nějací neomarxisté. Ano, ale já bych si navrhoval, i když u Lenina bych trošku pochyboval, protože on byl ten, který údajně spal jenom 4 hodiny denně a no, ta jeho činnost celoživotní nevypadala moc, jakože by měl srovnaný myšlenky, emoce a jakýsi zásady. Takže zrovna Lenina bych skutečně jenom to učit se, ale to ostatní bych radši rychle zapomenul u Lenina. Ono se nedá řídit nikým, žádnou postavou. Prostě se člověk musí tak nějak naučit žít sám sebou a prostě najít si na sebe čas, najít si na tu relaxaci, na nějakou tu pěknou dovolenou uprostřed přírody.
třeba tak, jak Miloš Zeman objímat stromy, to už je jedno, vnímat energii v lese a tady toto a všecko, najít si ten čas na tu dostatečnou relaxaci, aby zase ten mozek mohl tvořit nové synapse a přijímat nové informace a řešit ono to, stresové situace. Ono to objímání stromů v rámci Miloše Zemana prý je velkým mýtem, který se kolem něj vytvořil, že to vůbec není prý pravda. On se o tom kdesi vyjadřoval. Ale o tom mluvit samozřejmě nebudeme. V rámci toho Vladimíra Iliče Lenina, tak tady využijeme nějaké ty filtrační mechanismy, o kterých jsme se to bavili, že mozek si filtruje informace, takže my si vyfiltrujeme jenom to učit se, ano. Ostatní vyfiltrujeme, zapomeneme. A nakonec, jak si nejlépe tedy utržovat tu mentální kapacitu mozku, jak stále stimulovat činnost mozku, co je pro to nejlepší, stálý přísun nových informací, které jsou pro člověka zajímavé a tím se jaksi budou stimulovat ty neuroplastické změny mozku. Prostě taková preventivní procedura, což může třeba i zabránit rozvoji poruch ve stáří, jako je třeba demence nebo poruchy kognice a tak podobně. To je tedy to důležité, co bychom si měli z tohoto rozhovoru odnést. Ano, ano, přesně tak bych to řekl, jak jsi to zhrnul teď na závěr a už nemám k tomu víc co dodat, tak si myslím, že to je. Poslanec Hnutí svoboda a přímá demokracie doktor Jaroslav Dvořák, neurolog s 35-letou praxí, se kterým jsme si povídali o mozku, o fungování mozku, o záhadách, které panují kolem mozku a samozřejmě i o výzkumech, které kolem mozku probíhají. Je to samozřejmě téma, které by zasluhovalo více rozhovorů. Já věřím tomu, že pokud si najdeme třeba i nějaké úzce nebo úžeji profilované téma ohledně mozku, protože my jsme tu probrali mnoho věcí, přeskočili jsme tu mnoho kapitol, které si zasluhují také zvýšenou pozornost, tak pokud nebudete proti, pane doktore, tak se budu těšit na svobodném vysílači někde příště. Ano, já se taky těším na vás a věřím, že se ještě uslyšíme. Tento i ostatní rozhovory na svobodném vysílači si můžete stáhnout nejenom na rozhlasovém archivu na našich stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit i na náš YouTube kanál, kde si můžete stát členy a odebírat naše vysílání. To by bylo vše, zdraví vás Vítek, který vám děkuje za přízeň a zároveň se s vámi těším příště. Naslyšenou.